Krásný den, přátelé jihočeských víkendů. Máme tady další náš díl. Pomalu se blíží turistická sezóna a dnes jsme zavítali do známého jihočeského místa, a to na hrad Zvíkov. Zaparkovali jsme asi 500 metrů od hradu na placeném parkovišti. Je to kousek od Zvíkovského podhradí a k hradu se dostaneme po zpevněné asfaltové cestě. Okolí soutoku Otavy s Vltavou bylo vyhlášeno jako ptačí oblast v údolí Vltavy a Otavy. Sídlí zde populace největší evropské sovy víra velkého a zároveň nejmenší evropská sova kulíška nejmenšího. Po pár stech metrech přicházíme k hradu. Je to nenáročná, několika setmetrová trasa pro děti, pro kočárky, pro zdravotně postižené a uvidíme, co nás v hradu čeká. Hrad Zvíkov stojí na skále na soutoku Vltavy a Otavy v Píseckém okrese. Celý areál je volně přístupný bezplatně a vnitřní prostory samozřejmě po zaplacení vstupného. Hrad založil pravděpodobně již král Přemysl Otakar I. a jeho potomkům patřil až do vymření rodu v roce 1306. Poté ho získali do zástavy Rožmberkové, od kterých ho vykoupil král Karel IV. Během husitských válek se však vrátil do zástavy Rožmberkům. Základní okruh hradu je Královský palác. Gotický palác je důkazem stavitelského umění doby. Návštěvníci procházejí volně bez průvodce, orientují se podle šipek. Vstup na prohlídkovou trasu je možný ihned po zakoupení vstupenky. V přízemí se nacházejí prostory s expozicí věnovanou místním archeologickým nálezům. Následuje prohlídka sklepení a potom se vychází do patra. K hradu se váže řada pověstí, například jak hrad získal svůj název. Asi nejznámější je ale pověst o Raráškovi. Rarášek straší o půlnoci v korunní síni.
Ovšem díky této příhodě získal jméno Zvíkovský radášek. Na hradě si můžete koupit samozřejmě občerstvení, dárkové předměty a dojít si na toaletu. Na Zvíkov můžete přijet nejenom autem, na kole nebo přijít pěšky, ale po Orlické přehradě samozřejmě i lodí. Ale jednou z možností jsou i vyhlídkové plavby tady po Orlíku. Další díl Jihočeských víkendů je za námi. Tentokrát Zvíkov nad Orlickou přehradou. Romantický hrad, stojí určitě za návštěvu. Otevřený je kromě pondělka od 9 do 17 hodin a přijeďte s dětmi, na kole, dokonce i tou lodí. Takže mějte se krásně, nesejte doma a vyražte na Jihočeský víkend.